Krásné ráno, protože my zprávaře víme, ale úplně opravdu všechno, tak já vím, že do těch černých jelit se dává krev, takže si myslím, že můžu poradit všem, co to nevědí. Pojďme ale na zpravodajství a já mám důležitou zprávu hlavně pro řidiče. Velmi podivný případ obtěžování vyšetřují kriminalisté v jedné vesničce u Lanškrouna. 34-letý muž opakovaně chodil na návštěvu ke své bývalé přítelkyni se sekerou v ruce. Tou si dokonce prorazil díru do dveří a pak chtěl jídlo. Zřejmě neunesl rozchod. V ulicích Káhiry protestovali v noci nad našich 100 000, podle některých zdrojů dokonce miliony lidí. Večer všichni čekali na projev prezidenta Husního Mubaraka v naději, že odstoupí. Tak ze zprávy to prozatím ode mě vše, uvidíme se ještě za půl hodiny a já tady odevšad cítím úžasnou vůni zabijačky, dokonce v režii pan režisér se cpe, že mu ani není rozumět povely, tím toho zdravím. Já se tam jdu taky podívat, vy se ale na nás dívejte, protože myslím, že vám Tomáš prozradí, jak se vyrábí jelita nebo nějaká podobná úžasnost, těším se na to taky, krásné ráno. Josef Chovanec přiznal, že čachry s hráči během přípravy ve Španělsku vymyslel on. Vedení Sparty ho potrestalo pokutou, její výši ale klub nezveřejnil. Manažer reprezentace Šmicr prohlásil, že by trojice hráčů měla dostat trest. Tak první zprávy máme za sebou. Karla nám ještě za chvilku prozradí, co na nás čeká počasí, taky nahlédneme do dnešních novin. A tady na Barandově na terase nám visí obrovské, nádherné prasátko. Máme zabíjačkovou snídaní, tak určitě s námi dnes snídejte. Myslím, že si rozhodně pochutnáte. Krásné ráno. Tak a jsem tu s vámi opět já jsem slíbila, že nahlídneme do dnešních novin, takže pro vás už hromádku dnešního tisku mám připravenou. A pojďme se podívat první na Mladou frontu dnes. Vy se běžte teďka zpátky podívat na prasátko, ale i když ještě možná, kdybyste měli chuť si i třeba nějakou zabíjačku koupit, tak budeme soutěžit od 30 000 korun, myslím, že se budou hodit. Krásné ráno.